Photoshop v dnešním workflow frontendisty. Jak Martin předeslal, jsem primárně frontendový vývojář, koder, vývojáři to neradi slyší, javisti už vůbec, ale dostávám se do styku i s designem, s UX designem, i s grafickým designem a ve finále to především kóduju a zařizuju, aby jaksi ty weby ožily. Přednáška to není asi, jsem rozdělil na tři části. První část navazuje asi na Vaška docela dobře. Týká se hlavně toho, jak se dřív dělávalo všechno ve Photoshopu a kam s tím dneska. O tom je ta druhá část, co s tím dneska. A ve finále bych vám rád ukázal nějaký zajímavý triky, co se dají dělat s dnešníma nástrojema. Tak, první část teda s Photoshopem na věčné časy. Co je Photoshop? To už tady řekl docela dobře Vašek přede mnou. Grafický editor primárně na úpravu fotografií, má to v názvu ostatně. Mimo jiné tam má nástroje na vytváření grafiky a na co je hodně dobrý, tak je vytváření dokonalých obrázků, dokonalých ilustrací. To je super věc, ale často to může být i problém. K tomu se asi dostaneme později. Jestli si vzpomínáte, takhle to vypadalo tenkrát před léty. Takovýhle paletky tam byly, moc jich nebylo. A weby se v tom moc kreslit nedali. Časem přibyly nějaký funkce, pánové v Adobe vyslyšeli prosby a začali tam dodělávat funkce na různé exporty pro web, začaly fungovat, když jste kopírovali přes schránku hex kód barvy, takže vám to nevybouchlo, když tam byl hashtag nebo nebyl a podobně. Vývoj vlastně Photoshopu ve prospěch webdesignerů nebo ve prospěch webu probíhá do dneška docela dobře, ale co je důležitý, Photoshop není vyšlen na to, nebo vytvořen na to, aby se v něm ten web udělal celý od začátku do konce. Proč, to si ještě ukážeme potom v té druhé a třetí části. Co je asi primární problém grafiků používajících Photoshop je to, že oni se většinou nebo často se k webdesignu dostali jaksi mimochodem. Začínali jako tiskoví grafici, kde byli zvyklí na to, že existuje nějaký formát, nějaký papír, ten má omezené rozměry, tam se to všechno vejde, to vytisknete, je to krásný. Nebo to vytisknete a červená je trošku posunutá, jak to tisknete znova, ladíte a tak podobně. To jsou v zásadě asi problémy tiskových designerů. Problém je, že web se takto nechová. Web se možná takto choval před 10, 15 lety, ale určitě se tak nechová 5 let a určitě se tak nechová dneska. Potíž je, že z velké části zůstalo zachováno, jak si to workflow, ten výrobní proces. Tohle to je workflow z typického tiskového návrhu, řekněme plakátu, letáku, brožury, čehokoliv. Začnete v PSDčku, ve Photoshopu nebo v Illustratoru, exportujete do PDFka, pošlete klientovi, dostanete feedback a takhle pořád dokola, až se to vytiskne, je to hotový. Potíž je, že tohleto se mnozí snaží aplikovat i na web. Tohle to byly dva obrázky, nevím, jestli si to všímáte, ale takhle to úplně nefunguje. Že ve finále uděláte PDF, hodíte ho koderovi na hlavu a snaž se. Proč? Formáty. To už jsem říkal na začátku nebo před chvilkou. Web není fixní médium, není pevné médium. Web je velice proměnlivé, víc než proměnlivé médium a nikdy nevíte, jak si odkud a čím se na to váš návštěvník uživatel bude dívat. Potíže při grafickém designu jsou. Grafický designer si dobře nemusí uvědomovat kontext, jak si toho webového prohlížeče. Často zůstane myšlenkami v tom Photoshopu a nedochází mu, že v prohlížeči tohle to třeba bude vypadat trochu jinak, tohle nepůjde a tak podobně. Jak jsem zmiňoval na začátku, Photoshop je vynikající nástroj na kresbu dokonalých grafik, dokonalých obrázků. To je na webu problém,
respektive začíná to být problém v tu dobu, kdy ty dokonalé pixely začínáte vyžadovat i ve výsledném výstupu na tom webu. A začínáte je vyžadovat ve Firefoxu, Chromu, v Exploreru, v Safari, na Androidu, na Windows Phone a tak dále. A tak to asi víme, že to asi moc nefunguje. Všiml jsem si, Vašek tam měl poznámku, že ve Photoshopu se ne zcela dobře pracuje s typografií. Tuším asi, co tím myslel, přece jenom to není InDesign. To, co tady mám já, že ve Photoshopu se především, což je velký problém, vždycky byl, odlišně renderují fonty, než se renderují v prohlížeči. To znamená, že vyhlazení, tenké řezy a to, co uvidíte, to, co vám krásně vyjde v tom PSDčku, vůbec nemusí fungovat ve výsledku prohlížeči. A to nejen v Safari, ale už vůbec ne na Windows. No a wireframe prototyp, tím chci říct, že dřív, asi to už dneska snad nikdo tak nedělá, se jaksi slévala fáze grafického návrhu s návrhem wireframeu. Takzvaně udělejte nám tři grafické návrhy a my si vybereme. Ale tak to je zase jiná věc, to je věc procesu a to už se snad dneska nedělá. Při prezentaci klientovi typické potíže. Vy exportujete PDF nebo JPEG, takhle to přetáhnete do toho Outlooku, pošlete a nazdar, tak samozřejmě za chvilku vám píšou nebo volají, že to je malý, že to nemůže přečíst a jak to teda bude velký a jestli to nemůžu předělat. No, případně, že na můj notebook se to nevejde, ale tadyhle kolegyni se to vejde, tak teda nevím. A při kódování to je asi největší legrace. Obří PSDčko. Vůbec nejsou výjimkou několika set megová PSDčka, s kterými se opravdu těžko pracuje. A myslím si, že jsem majitelem poměrně výkonného stroje a občas mívám problémy s některými podklady ve Photoshopu, co dostávám. Ne snad proto, že bych měl málo operační paměti, ale že prostě na ten disk se to nevypíše. Tam se to prostě nevejde. Některé, a to je asi spíš jako začátečnická chyba, někteří grafici zapomínají, že web nefunguje úplně na cmyku. Ty barvy se tam skládají trošku jiným způsobem. Co je základní nebo důležitá věc? Rozměry rozlišení. Vektorová grafika často se dá dobře dělat, jak si v jakých jednotkách si nastavíte. Když to pak vyexportujete, tak je potom otázka, co s tím budete dělat. Jestli jaká je vlastně základní velikost písma, koder vlastně často nemá se čeho chytit, pokud nejsou hnedka na začátku z kraje stanoveny správně jednotky, správné rozměry, rozlišení, všechno. Layout a grid, to je potíž především u kreativnějších grafik, protože ty se asi kódují ze všeho nejhůř. Netýká se to tolik aplikací, protože, jak říkal Michal, v Good Data stejným způsobem to třeba dělají v LMC v Jobsech. Aplikace webové se dneska navrhují trošku jinak, vyvíjí se trošku jinak, tam se nesolí jedno PSDčko za druhým. Proces návrhový a výrobní je trochu jiný a skutečně to funguje podle situace, takže frontendista, koder, vývojář s grafikem, UXákem se všichni můžou dohodnout, předat si informace, jakým způsobem jim to vyhovuje. Aplikace většinou mají postavený nějaký grid definovaný, ten je responsivní nějakým způsobem a všichni si to vědí a všichni s tím počítají. Ne tak u kreativnějších grafik, kde pak vlastně nemáte čeho se chytit a tím hůř, že každá stránka je trošku jiná třeba. Často se taky v PSDčku používají nějaké efekty, které úplně v CSS nejsou dobře aplikovatelné. Dřív určitě ne, dřív jsme všichni byli celý nesví z kulatých rohů, všich mých gradientů a podobných fórů. Dneska už to jde, jo. Za to jsme rádi, na druhou stranu se to s flat designem přestalo používat, tak nevím, co je špatně. No a tenhle obrázek podobný tady měl Vašek. Co pak člověk má dělat s tím, když ty vrstvy nejsou pojmenovaný, jmenují se layer 1, copy 663 a podobně. To pak končí takhle. Jak na to dneska? Dneska asi všichni, předpokládám,
pracujeme s tím, že web je responzivní. V tomto kontextu především z hlediska layoutu a toho, jak se to zobrazuje v prohlížeči. Samozřejmě responsivita zahrnuje řadu dalších oblastí, i důležitějších, ale na to tu dneska není prostor. Jak už řekl i Marek Prokop před 2 lety nebo kdy, responsivní design rovná se web design. Základní proces, jaký ho používáme my v našem týmu. V první řadě stanovíte si nějaké cíle, potřeby, co to vlastně má dělat, k čemu to má sloužit, jak to má případně vydělávat a jak toho dosáhnout. Koncept. První jaksi návrh. Můžete si to srovnat třeba s analogií se stavbou domu nebo s vývojem auta. Funguje to úplně stejně. Nejdřív si to vymyslíte, pak navrhnete nějaký koncept, ten pilujete, jakmile je koncept, přistoupíte k fázi designu. Může to být grafický design, může to být průmyslový design, může to být architektonický design. Vývoj a kódování, technická realizace, stavba, cokoliv. Pak nějaké testování, v ideálním případě i uživatelské testování. A zase se vrátí to pár kroků zpět a znova. No a pak je to hotový. Kdo se na tom podílí? První 2 kroky by měl určitě dělat UX designer. Grafický design patrně bude dělat grafický designer. A ty obrázky od něj oživí koder a celé to jaksi naprogramuje nějaký vývojář. Co k tomu budou mít? Na ty cíle a potřeby je ideální osobní schůzka se zadavatelem. Pokud děláte in-house projekt nějaký, tak patrně s představou, s managementem a vyjasníte si jejich představy, user stories a podobně. Koncept na ty je ideální nejdřív určitě tuška papír, pak teprve, jakmile máte v téhle fázi jasno, tak se pustíte do nějaké digitalizace. Může to být v Axure, my to děláme v Muse, na to funguje výborně. Perfektně umí stránky, odkazy a tak podobně, docela dobře se v tom dají dělat prototypy. Grafický design, na to používáme Illustrator a Photoshop. Více o tom za chvilku. A při kódování opět Illustrator a Photoshop. A pochopitelně nějaký nástroj na to kódování, ať je to Sublime, ať je to PHP Storm, ať je to NetBeans, cokoliv. Klidně Notepad. Co je důležitá věc? Že Illustrator, Photoshop používá grafický designer a kodér. Oba dva. Z toho vyplývá, že patrně by si nějak měli vycházet navzájem vstříc. Grafický designer by měl něco vědět o tom, jak se to potom bude kódovat, co je možné, co není možné, jak kodérovi pomoct, či jak mu naopak znepříjemnit práci. A kodér by samozřejmě měl vědět o nějakých zákonitostech v tom grafickém návrhu. Proč jsme se rozhodli pro Illustrator? Snadná manipulace s objekty především. Kdo jste používal Photoshop nebo používáte, určitě víte, že sice je tam jaksi nástroj pro automatický výběr vrstvy nebo skupiny vrstev, ale většinou to vybere to, co nepotřebujete, zejména když používáte ořezové masky a podobně. Ve Illustratoru celkem spolehlivě na první kliknutí chytnete to, co potřebujete. S shiftem vybíráte další nebo s kontrolem. Všechno funguje. Více stránkové dokumenty. To je spíš, asi by to mělo být v filozofkách, protože to jsou doslova stránky. Illustrator není nástroj na web design a tak umožňuje jaksi vytvoření několika archů prostě papíru, řekněme, který má 2000 pixelů na 8000. No. Snadný export vektorů, určitě důležitá věc. Photoshop tohle umí přesně jeden týden, export do SVGčka. Export rastrových obrázků pro web, stejně jako ve Photoshopu v Illustratoru můžete vytvářet řezy a exportovat je jako do rastrových obrázků. Co je zajímavé, tak i v retina rozlišení. Díky tomu, že se v Illustratoru snadněji manipuluje s vrstvami, jsou tam i nižší nároky na čistou práci s těmi vrstvami. Nemusíte si je striktně pojmenovávat tak hezky, jak by to mělo být třeba v tom Photoshopu. Ve Photoshopu primárně používáte tu paletku s těmi vrstvami, v Illustratoru primárně klikáte přímo do toho, co vidíte. Knihovny, taky novinka v Illustratoru,
posledním Creative Cloud. No a závěr, ano, to už jsem říkal, Illustrator samozřejmě není ideální nástroj na web, ale Photoshop zrovna tak. K čemu používáme Photoshop, když ho potřebujeme? Umí inteligentní objekty, vynikající věc. Když potřebujete vytvořit nebo znovu použít nějaký objekt, jednoduše z něj vytvoříte inteligentní objekt, ten si nakopírujete, upravíte jeden a promítne se změna všude. Jednoduchá věc, každý by to tak očekával, nefunguje to bohužel úplně dlouho, ale funguje to dobře. Generate assets, nebo ono se tomu říká nějak generovat zdroje v té české verzi. Vynikající věc, ve Photoshopu můžete nechat automaticky generovat výstupové obrázky, jednoduše tím, že pojmenujete vrstvy. Jak to si ukážeme potom na závěr v ukázkách. Lepší práce s rastrovými obrázky, samozřejmě, líp se tam používají efekty, interakce, vrstev, všechno. To tam funguje daleko líp, nebo lépe se s tím pracuje u rastrových obrázků, než v tom Illustratoru. A SVG Export už to taky umí. V Illustratoru stačí, když si dobře zorganizujete vrstvy na první úrovni, může to vypadat třeba takhle, a to, co je v těch podvrstvách, jakoby tohleto je ekvivalent složky, skupiny vrstev ve Photoshopu, tak to, co je pod tím, tak to už v podstatě je jedno, tam už může být, co chce. V tomhle se dá docela dobře orientovat. No a na závěr poslední věc, praktické ukázky toho, jak to používáme. Ten grafický editor z našeho pohledu je primární, klíčové, důležité to, že ho používá jak grafik, tak kodér. Tudíž oba by se měli shodnout na tom, jaký je grid. My používáme bootstrapy grid, ale dá se různě modifikovat. Vertikální rytmus. Vynikající věc. Každý grafický designer ví, že layout působí příjemně, uspořádaně, čistě, pokud sedí na nějakém gridu. Grid může být jak horizontální, tak vertikální, a když to všechno sedí na tom, tam, kde má, tak to vypadá hezky. Retina ready. Díky tomu, že používáme Illustrator a velmi, velmi intenzivně vektorové objekty, které ve finále exportujeme do SVGčka, není jaksi problém s tím, že by něco nebylo připraveno na high DPI display nebo na retinu. A co se týká Photoshopu, všechno v tom případě tvoříme v dvojnásobném rozlišení a exportujeme pak ve dvou variantách. Inteligentní objekty, to jsem říkal, generate assets, řezy, přehledné rozdělení do vrstev, všechno to bylo. A jak to vypadá? Horizontální grid, zrovna bootstrapy, ve variantě MD, tohle zrovna. Mimochodem, pokud máte velký monitor a chtěli byste dělat grafický návrh, tak abyste ten monitor využili, nebo i prototyp, cokoliv, nedělejte to. Zákazníci mají zpravidla notebook o rozlišení 1280x800. Pak jsme tam, kde jsme byli, mně se to tam nevejde. A můžete jim stokrát říkat, že to bude responsivní. Výhoda tady tohohle použití gridu je, že se velmi jednoduše přizpůsobuje. Illustrator, stejně jako Photoshop, umí nějaké efekty, vrstev, transformace a zároveň nějaké transformace, které Photoshop neumí, pokud vím. Jednou z nich je tahle ta transformace, že řeknete, že proužek modrý, tam máme jenom jeden, a díky této transformaci se nám nakopíruje 11x, celkem na 12 sloupců, s posunem 80 pixelů, dohromady 940. Tak. Vertikální rytmus, také to hodně souvisí s bootstrapem. V bootstrapu existuje jedna užitečná les proměna, která se jmenuje Line Height Computed a velmi dobře se dá využívat na různá odsazení. Pokud tuto vlastnost, nebo pokud si to uvědomí grafický designer, jsou pak všichni šťastní, protože když všechno sedí na vertikálním řížce nějaké, koder můžete tu samou jednotku využít při kódování, je to paráda, protože to zároveň usnadní to oběma práci, ale v finále to ještě to vypadá dobře. Takhle to vypadá, když ten text sedí na účařím tam, kde má. A tuším, že poslední věc, a to je právě generovat obrazové datové zdroje, v angličtině jednoduše generate assets, tak to je právě to, že si vrstvy pojmenujete
tak, jak chcete, aby se jmenoval výsledný soubor. Vezmu to od zhora, tak po masce je 50% 3.jpg8. Tak 3.jpg to je jasný, to je název souboru. 8 znamená 80 ze 100, kvalita JPEG. 50% znamená, že výsledný obrázek bude poloviční. A pod tím následují další vrstvy. Jakmile soubor uložíte a máte tuto volbu zaškrtnutou, automaticky se všechny vrstvy uloží do souboru. Žádná práce. No a když jsem mluvil o tom, jak prezentovat grafický design, tak ideálně, protože jde o web, je dobré prezentovat grafický návrh v prostředí webového prohlížeče, což můžete udělat buď tak, že jednoduše otevřete obrázek v prohlížeči, což ovšem má tu nevýhodu, že ten obrázek potom je menší a prohlížeč je zpravidla automaticky obrázek smrsknul tak, aby vyplnil okno a pak to je prostě miniaturní, pak to nemá 2000 na 8000, ale 200 na 800. To je trošku nepraktické. Stejně tak to není zarovnané a tak podobně. Pro tento účel jsme si vyrobili jednoduchý skript, jmenuje se to Design Preview. V skriptu zadáte parametr, jak se jmenuje obrázek a on vám ho ukáže, jako kdyby to byla webová stránka. Podporuje to i retinu, automaticky pozná to z názvu souboru a klient je šťastný, že web vidí tak, jak ho vidět bude. No a to je asi vše. Tak, díky.